Na den přesně před 75 lety byl osvobozen jeden z největších nacistických vyhlazovacích táborů Osvětim, německy Auschwitz. Počet jeho obětí se odhaduje na 1 400 000. Zemřít měl i tehdy 14-letý kluk Tomáš Radil, který neprošel druhou selekcí a čekal na cestu do plynové komory. Díky osvobození tábora přežil. Profesor Tomáš Radil je mým dnešním hostem. Vítám vás tady, dobrý den. Děkuji. Ještě doplním, že profesor Tomáš Radil se 60 let věnoval profesi neurofyziologa se specializací na výzkum mozku. Kromě své vědecké práce se systematicky zabýval holokaustem. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicí. Osobnost Plus. Pane profesore, vybavíte si ještě, co jste před 75 lety, přesně tento den, dělal? No, to se pamatuju docela dobře. Byla taková zvláštní situace, že Němci utekli, ale vrátili se. To ne, že by měli nepořádek a nechali tam ty vězně, to nic takového. U nich byl pořádek dokonalý a to bylo asi tak 3 nebo 4 dny před osvobozením. To nás nechali nastoupit a ptali se takové otázky, jestli někdo žít nebo ne. A jednotlivě se ptali lidi. A šlo o to, že to, ty lidi rozdělili do 2 skupin. A ta první skupina, ty nežidé, nejdřív zabijí ty židy a potom oni zabijí ty nežidy. A to byla taková čistá práce. Tam byly 2 řeky. Sola a Vysla a ty mrtvoly, že hodí do těch řek. No ale už neměli čas. Přišel takový ten mužíček, který SSáček, který mu něco pošeptal tomu hlavnímu. A tak my vás zamkneme a oni nás zamkli do takového skladu. A už víckrát jsme je neviděli, takže... A říkám to, protože tam se ptali jednoho muže, který vypadal hodně židovský. Jaké je národnosti, jsi žid nebo nejsem žid? Nejsem žid, jsem Čech. A to pořád opakoval a tak dlouho to opakoval, než oni utekli. Tak v ten den já jsem dostal za úkol od nějaké organizace, o které jsem nic nevěděl, ani jsem nevěděl, že existuje, ale neustále chtěli různé věci, které jsem plnil. Abych šel hlídat tábor spolu s dalším chlapcem, kterého jsem neznal, tam jsem se s ním setkal. A to je u těch vrat Arbeit macht frei. A tam je rohová budova a v prvním poschodí byl sklad hudebních nástrojů. Každý den, když vězňové odpochodovali na práci, tak jim hrála hudba, aby to vypadalo tak parádně vojenský. Museli držet krok a dělali takový ty šťastný lidi, kteří mohou pracovat pro říši a že to je nádherná věc. No a díváme se z okna tak střídavě a já se dívám z okna a vidím utíkajícího německého vojáka Wehrmacht, ve uniformě Wehrmacht a říkám tomu druhému, podívej se. A on byl sníh a on tahal svoji zbraň, pušku za sebou, za řemen. Ve sněhu a napadlo mě a ptám se toho druhého chlapce, kdybychom my měli pušku, tak ho můžeme zastřelit. A on se na mě podívá, to byl učedník rabínský, ten druhý chlapec asi o 2 roky starší, kolem tak 16. A on mi říká, proč bychom ho měli zabíjet, je konec války pro nás. Čili no, už tenkrát to měl schopnost odpouštět? Ano. To je to, co potom bylo nazváno rekonciliace. Hlavně se to zkoušelo v Jižní Africe, kde se to nepovedlo, protože tam jsou poměry zvláštní a ne taky tak vyspělí jako v Evropě. No a v této souvislosti o týden později už jsem byl na cestě do Krakova, protože jsem nechtěl tam zůstat. Šel jsem pěšky do Krakova, vlaky nejezdily. No cestou do toho Krakova jsem začal kašlat, vykašlával jsem krev a
a uvědomil se, že mám tuberkulózu akutní a potkal jsem cestou Horala z východních Karpat, rumunského Horala, který byl taky zavřený a šel domů pěšky. Ten byl zvyklý, celý život chodil pěšky. No, a já se ho ptám, no proč jsi byl zavřený? A on říká, no proto, že mě udal můj soused. A co udělá s tím sousedem? On říká, nic, já mu dám pár facek. Říká, jak to, že mu dáš, šlo o život? A on mi na to říká, ano, ale když mu ublížím, kdo se postará o jeho děti? A já jsem to nějak, vlastně jsem to spojil dohromady už tenkrát a je jasné, že takové to smírné řešení věcí se týká té další generace, to se netýká toho, který kouká z toho okna a vidí to utíkajícího vojáka. Ale řekněte, pane profesore, bylo to pro vás těžké si po osvobození Osvětimi začít říkat, že nejste ten typ na pomstu a že vlastně pomsta jako taková nic neřeší. Bylo to těžké, protože ty hrůzy, kterými jste tam prošel, byly tak obrovské, že si nedovedu představit, že jen tak mávnete ruku a řeknete je po válce. No já myslím, že bez toho vlastně se nedá pořádně žít a taková ta rekonciliace, to je vůbec základní věc, kterou člověk z nějaké bídy tak absolutní může odníst a nějak používat. A bohužel ta rekonciliační idea nebyla uplatněná vůbec po válce. Vlastně se nevidělo, že to existuje. Nebylo to objeveno jako přístup k věcem. A to ani u Němců, ani u jiných národů, které hrály nějakou roli, obvykle nějakou zlou, v těch událostech, které se potom nazvaly holokaust. Ale myslím, že to je podstatné i dnes nějakým způsobem se snažit vždycky řešit věci tak, aby ta další generace se měla lépe a ne hůře, aby měli určité věci vyřešené. To je to, co vždycky ta generace, která je aktivní, by měla udělat pro ty další. Aby to nebylo tak, že žijí vedle sebe dvě skupiny lidí třeba a ta jedna skupina nenávidí tu druhou tak, že prostě veme flintu nebo jakoukoliv jinou věc a napadne ho, aby postřílel tam nějaký lidi třeba o Německu, který sedí v té synagoze a modlí se. Nicméně, pardon, že vám do toho skáču, pane profesore, ale zrovna teď jste nakous, že tyhle nenávisti vlastně, byť v mnohem samozřejmě menší míře, ale pokračují po celé Evropě, po celém světě. Když vidíte, jak se čím dál častěji objevují třeba útoky na Židy po celé západní Evropě, včetně Německa, tak co to s vámi dělá? No tak se mnou dělá samozřejmě to, jako s každým, že to je vlastně hrůzná záležitost a také to ukazuje, že se tomu mělo zabránit právě nějakým způsobem naučit se spolužití, ta rekonciliace jako plánovaná akce. Tak třeba to bylo v Evropě tak, že nikdo nevysvětlil třeba těm Němcům, jak mají k tomu přistoupit, nebo ani nikomu jinému. To nemusí každého napadnout, že vlastně to mírné, takové mírové spolužití je lepší. Já jsem se zúčastnil na jednom výzkumu, který iniciovali Američané a to byla taková psychofyziologie, která se týkala toho, jak Židé, kteří prožili holokaust a žijí v Americe a žijí v Evropě, jaký mají vztah k německému národu. A výsledek byl takový, že ty, kteří jsou v Americe, mají se tam dobře, nic se jim neděje a už jsou tam 30 let nebo tenkrát možná 20, tak ty lidi vlastně nenávidí ty Němce. Ačkoliv se mají tam dobře a nemají s ním ani společného.
A ti, kteří žijí v Evropě, ty Židé, mají k ním vlastně, k Němcům dobrý vztah. A čím to je? To je tím, že spolu nažívají a komunikují. Spolužití a komunikace vlastně zlepšuje vztahy mezi lidmi. Jakmile to je tak, že není vlastně těm lidem vysvětleno, že tamtí jsou také lidi a že vlastně jsou stejní jako my doma, tak je ta nenávist přímo pěstovaná. A když například někdo se tvá, nebo je taková politika, řekneme židovská, řekneme německá židovská, že vlastně my se musíme chovat skromně, ať si nás nikdo nevšímá, protože kdyby si nás někdo všimnul, no tak se v nich probudí takový nějaký ty vzpomínky na ten fašismus. To je úplný nesmysl, protože vlastně by se to mělo udělat tak, že každý komunikuje a když lidi komunikují, tak vlastně udělají veliký objev, že se neliší od těch ostatních. A to není automaticky taková jednoduchá věc. To se musí naučit. Říká profesor Tomáš Radil, muž, který přežil Osvětim. Když jste mluvil o výzkumech, pane profesore, tak je pravda, že ti lidé, kteří přežili tímhle krutým způsobem holokaust, takže vlastně už nikdy v životě nebyli plnohodnotně šťastní? No, to myslím, že to tak není. Fakt je jeden, že nějakým způsobem si zvyknout na normální poměry, to bylo hrozně obtížné a to má řadu důvodů. Zaprvé tady jsou ty hrůzy, které jsou nezapomenutelné. Tady je to, že ta lidi se vraceli domů a oni se sice vrátili, ale celý ten okruh lidí kolem nich se nevrátil, protože vlastně oni měli rodinu, oni měli přátelé i nepřátelé a i ty nepřátelé jim chyběli. Zkrátka byli úplně vytrženi ze života, museli všechno začínat znova. Někomu to šlo lépe, někomu hůře a někomu vůbec ne. Takže byli lidi, kteří zkrátka do konce svého života se nezapojili do toho života. Ale vždycky to chtělo hodně času. Vždycky. Mohu vám do toho vstoupit ještě? Mě by zajímalo, jestli v té době, kdy byl tábor, vyhlazovací tábor Auschwitz osvobozen sovětskou rudou armádou, tak jestli od té chvíle třeba pramení taková ta sympatie mnohých přeživších směrem k Sovětskému svazu nebo ke komunismu. Fungovalo to tak? No, částečně, ale ne úplně. No samozřejmě každý byl nadšený a celý život oceňuje to, že jeho život byl zachráněn. A ono to nebylo tak, jak se to ukazuje v nějakých žurnálech. Já jsem teda tam dělal tu stráž a šel jsem i ten druhý chlapec lehnout za hodinu nebo za dvě, mě budili, že už jsou tam ty Rusové. A kdo byli ty Rusové? To bylo jako 5 až 10 takových chlapců kolem 19-20 středoazijského typu. A měli tam vůz, takový ten vesnický s koněm. Takže to nebyla nějaká armáda, která značením. No a ty prostě, to jsou ty, kteří nás osvobodili. Jasně, ty, ale rozumím dobře, zapomenout. Že v té době už tam Němci nebyli, žádní, a proto mohlo přijet těhle, já nevím přesně kolik, samozřejmě Rusů, měli výzbroj nějakou? No samozřejmě byla potom veliká, tam potom byla nějaká taková ten oddíl na koních, to asi nějaký kozáci, nebo byly i takový útvary. To bylo složitý, protože vlastně ty Rusové útočili na Berlín, to šlo o dobytí Berlínu, a ty oblasti jiné, vlastně ty nějak obcházeli, nestráceli čas, obcházeli ty jiné oblasti. Takže my jsme tam byli jakožto takový vězňové, které nevědí, co se jim stane.
A v podstatě náhodou se jim nic nestalo, protože ty organizovaní SSáci, kteří dělali dokonalou práci a zabili každého skoro, a skoro vždycky se jim to povedlo, tak jim se to nepovedlo. A já se pamatuju, já jsem byl tak na půl dítě, že jsem podle těch indiánek chodím po táboře a Rusové tam nejsou, Němci také ne, snížet a chladno. A lehal jsem na zem a dal jsem ucho na zem. A slyšel jsem tu kanonádu. A to opravdu funguje, to není jenom takový žertík z nějakých takových... Ty rány, ty otřesy země, já nevím, z kolika kilometrů. Ta válka byla kolem a byla hrůzostrašná, ale nebyla to tak, že nějaká řada těch mužů nádherně oblečených teď postupně dobyde tu oblast, kterou chce. Byly takový ostrovy velký, kde nikdo tam vůbec ani nepřišel, až tam nebylo to důležitý. Byly strategické cíle, o které šlo. A ten lágr byl trochu vedle. Byl vlastně vlastně Slezsko, Jižní Slezsko. No, do Osvětimi se dostat z Prahy, to není problém. A mě to trvalo 2 měsíce, než jsem se dostal s Osvětimi na Slovensku Jižní, kde rodiče bydleli. 2 měsíce. A to byl ještě rekord. Tam je nějaká stanice železniční, hraniční mezi Československem, nyní Slovenskem, a mezi Maďarskem. Jmenuje se Sob. A já jsem tam dospěl za 2 měsíce a Primo Levi, ten slavný spisovatel, tomu to trvalo ještě plus další 2 měsíce. A proč? Protože se nechal osvobodit, nejenom osvobodit, ale nečekal, nesebral batoh a neodešel sám, ale čekal, než někdo se o něj postará. Vy jste šel sám, jestli jste... A já jsem šel sám, jdu po silnici. Ale... Den dobrý, já taky říkám, den dobrý, pochodoval jsem. Ale... Dokud jsem nezačal kašlat tu krev, to trochu změnilo všechno. A to jste pak šel za nějakým lékařem, nebo jak jste to vyřešil? Nebo no, vyřešil jsem to došel? Tak, že jsem v Krakově, došel jsem do Krakova, teď každý se tvářil, že neumí německy. Všichni uměli německy. Tak to byl úplně nový dům, kde nás ubytovali. No a že jsem nemocný, tak zavedli mě do vojenské ambulance ruské. Tak jdu tam a byl jsem zoufalý. Ještě zoufalejší než lágru, protože jsem osvobozen, odešel jsem po svých a plivám krev, to znamená, bylo jasný, mám akutní tuberkulózu. No a jdu tam a učil jsem se rusky cestou, nebo od těch lidí, nebo tak jako člověk, něco se na vás nalepí. A otevřu dveře a místo toho, abych řekl, pozdravil je nějak řádně, říkám slovo dosvidáňa. No, všichni se tam váleli smíchy, ano, jenom já ne, a já jsem se tam rozplakal a to bylo druhýkrát během celého holokaustu, druhýkrát. Ale to byl možná také pláč, jak se o tom mluví, pláč z úlevy, totiž, že jste došel tam, kam jste chtěl. Ne, to bylo tím, že jsem byl zoufalý a že vznikla taková absurdní kombinace toho štěstí. A shodou náhodou to byli židovští lékaři a měli s sebou takovou holčici, který bylo tak možná 18, která byla sestra. Hrozná sympatačka. Když uložila mi různé věci, to mi všecko ingoustovou tuškou napsala na ruku, abych to nezapomněl. No a ty lidi viděli, že mám tu tuberkulózu, to bylo úplně viděli. Neměli tam vůbec rentgen, ale zařídili to, aby mě převzala armáda sovětská a dopravili mě domů.
To znamená, že já jsem mohl nasednout na vojenský vlak, měl jsem ten doklad a potom v Maďarsku už to nějak nefungovalo, protože už byla ta armáda už úplně jinde a už vlastně končila ta válka po těch dvou měsících. No takhle se o mě slušně starali, já jsem zkrátka to nějak vydržel a když byl březen, konec, začátek dubna, tak to je po těch dvou měsících putování, pak já jsem z toho Auschwitzu okamžitě odešel, jak jsem nejdřív mohl. Tak jsem přestal plivat tu krev a sám jsem se vyléčil, to bylo fantastické, nikdo to nedoufal. No takže a ještě jednu věc řeknu, že no, a ty mě poslali na takový úřad, který mě vyšetřoval a to byla vlastně vojenská policie. No já jsem neměl o tom ponětí, ale takové zvláštní bylo to, že tam byly dívky, který vlastně vyslýchali ty Němce. Když zajmou nějakého Němce, tak kolik máte tanků, kde ty tanky jsou a buď to řeknete, nebo to s vámi špatně dopadne, nebo to je ten styl. A to byly shodou okolností židovské děvčata, který vlastně mluvili tak napůl jidiš, ta Němčina napůl jidiš. Tak když zajeli nějakého SSáka, který samozřejmě se musel okamžitě polepšit nebo jináč na to doplatit, tak byl osloven dívkou, která s ním mluví napůl jidiš. Říká profesor Tomáš Radil o svých zážitcích, muž, který prošel Osvětimí. Když jste se konečně vrátil domů, pane profesore, měl jste takové ty pocity provinění, o kterých často čteme, že jste se vrátil a jiní nepřežili? No, to já jsem to neměl nikdy. Já jsem viděl, jak to funguje, jak teda to vraždění a ta hrůza si nevybírá nějakým intelektem, že všecko je to otázkou náhody a taky otázkou toho, do jaké míry ten člověk, který je tím terčem, je schopen nějak pochopit, jak to funguje, ten systém a nějakým způsobem se chovat tak, aby zaprvé vyvázl a za druhý, aby nikomu neuškodil. Tam byl naprosto vypracovaný mravní systém a já jsem se vždycky tady toho systému, tím jsem se řídil a to vlastně tři přikázání byly tady. A teď mluvíte o životě v táboře. O životě v táboře. Jde vlastně o přežití v táboře, protože jakou se člověk naučí ideologii nebo ten systém životní, nebo ta přikázání se tam naučí. Zaprvé nepokradeš, protože když vemeš někomu jídlo, tak on umře hlady, nebo ne přímo umře, ale bude vyselektován, protože je hubený. Jo? Za druhý, neuškodíš, schválně mu nic nedělám tomu druhému, ani se ho nedotknu. Jo? No a třetí věc je, pomůžeš, když můžeš a když sám sobě neuškodíš tím. Tak všechno fungovalo podle těchto přikázání a to vzniklo emergencí ze zdola. Ty lidi se dávali do těch skupin, o kterých jsem mluvil a ty se řídili takovými pravidly. Ale co je podstatné, že když potom ty lidi se měli postavit na vlastní nohy, a to je už je doma, tak vlastně ten způsob, že já musím se postarat sám o sebe, to v mnoha lidech nebylo, že zase čekali, než vlastně budou stačit tahle ta tři přikázání a ta nestačila v běžném životě. Kdo prošel tím způsobem vytváření těch skupin, teda byl objektem toho, a řídil se těmito zásadami, já myslím, že do smrti nezapomněl ty zásady a pokud jde o mě, já jsem se vlastně jimi řídil vždycky i teď. Až ty další věci jsou nepodstatné. Ale ty, co se vraceli domů, tak ty měli problémy proto, že ztratili tu
individuální iniciativu mnozí, protože byli zvyklí na to, že musíme se semknout a vzájemně si pomoci. A to v životě tak nechodilo. Okamžitě bylo třeba každý se snažit. No já jsem se snažil, vyštudoval jsem a tak dále. Já vlastně jsem se staral o svého otce, který se vrátil z Dachau později, protože to přivezli Američani do Plzně a teprve pak se dostal domů. No a mě dalo práci, abych se přizpůsoboval zase svému věku. Protože jste se choval byl, jako starší samozřejmě. No, jako úplně dospělý. Jasně, ale... A představte si, že když už jsem byl na lékařské fakultě, tak měl jsem kamarády, no tak když jsem tam přišel, bylo mi přes 19 let. A všichni mi přátelé byli tak o 10 let minimálně starší než já. To byli sami lidé, kteří taky něco zažili někde. Třeba byli v nějaké armádě, nebo byli zavřeny někde. Ti stejně staří nebyli vám přišli... Nebyli to děti jako ty ostatní. Jasně, a ti stejně staří, proto jste je neměl za kamarády, vám přišli, že nemají nic za sebou, takže si s nima vlastně nemáte o čem povídat. No ne, tak byli jako malí děti. Chodil jsem, já jsem byl z kvarty, neměl jsem vysvědčení, šel jsem tam přes řeku Dunaj, to byla maďarská škola, tenkrát byla okupace, na lodi, protože most byl vyhozený do vzduchu. A jdu do školy pro vysvědčení, potřebu potvrzení, že jsem tam vůbec chodil do školy. Jdu tam a tam byl nějaký profesor, zástupce ředitele, který vždycky mluvil o komunistických hyenách a západně a Churchill a ukazoval s tím cigárem, že co to bylo za blázna nějakého. Zkrátka taková ta politická výchova ve škole maďarské. No a jdu tam a o mě začal přesvědčovat, jak Sovětský svaz je náš přítel a Stalin je pán Bůh. Tak napsal mi ten papír, já jsem teda odešel, už od té doby jsem tam ani léta jsem ani nešel vůbec. Takže zkrátka bylo strašně obtížné se stát zase dítětem. Chodil jsem do Kvinty. Počkejte, pane profesore, to se přece zpětně už se to nemůže odehrát, nebo může? No, těžko. Přijdu do školy do Kvinty a tam jsou nějaký kojenci, který se mluví o jiných hloupostech. Přijde tam paní profesorka, která je zase odrostlejší kojenec a říká tam zase jiný nesmysly. No já jsem samozřejmě se to naučil, co bylo třeba, ale na mě to nepůsobilo a také na fakultě to bylo, že ty ostatní byli. Já jsem zestárl, ztratil jsem část dětství. No to zní tak dramaticky, to mě nějak zvlášť nevadilo a já jsem na tom třeba i získal, vydělal jsem na tom to, že neprošel jsem takovým tím vývojem, ale já respekt jsem k dospělým neměl žádný, s tím jsem měl problémy. Ale... Protože jsem byl drzý, na každýho jsem byl drzý, protože jsem byl zkušenější než on. Ale řekněte, pane profesore, po těchto zážitcích, tak jdete už teď celým následným životem s takovým tím nadhledem, že když nejde o život, tak jde o nic? No, vy to říkáte hezky, ačkoliv ta lidová formulace zní poněkud jinak, ale i ten prvek jsem respektoval, že to je realita. Čili ten nadhled jste měl vlastně... No ne, a já vlastně nevím, jestli je to nadhled nebo podhled, ale fakticky je to určitý způsob, že jsou záležitosti, kterými vůbec nestojí za to ani na ně pomyslet a hlavně nebrat je vážně. Říká profesor Tomáš Radil, dnešní host Osobnosti plus muž, který ve 14 prošel Osvětimí. Moc děkuju, že jste k nám přišel. Díky. Já vám děkuji za přijetí.
Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.